Ahoj a dobrý den. Opět se setkáváme u výukového videa, tentokrát, abychom vám představili zvyklosti spojené s uzavíráním sňatku a plánování rodiny v České republice. Česká rodina je obvykle tvořena ženou a mužem, nejčastěji s jedním nebo dvěma dětmi. Širší rodinu tvoří babičky, dědečci, tety a strýčci z jejich potomky. Rodina obvykle drží pospolu. Zvykem je, že se příbuzní setkávají u příležitosti oslav, výročí a o vánočních svátcích. A teď pojďme nahlédnout do příběhu Elišky a Radka, který se odehrává za námi. No ahoj, Ráďo. No ahoj Eliško, tak počítáš tím, jo, za hodinu? U řeky. Jo? Tak jo, tak já se budu těšit. Jo, dobře. Ahoj. Tak jo, to zatím papa, ahoj. Ahoj. Mladí lidé v České republice uzavírají sňatek až v pozdějším věku, okolo 25 let a více. Partnera si vybírají svobodně na základě vzájemných sympatí a společných zájmů. Poměrně často spolu začínají společně žít ještě před svatbou. Pokud se oba partneři rozhodnou uzavřít sňatek, zasnoubí se. V Čechách při zásnubách žádá partner o ruku partnerky jejího otce a předává budoucí nevěstě zástupní prstýnek. Tradičně se pak svatba koná do roka od zásnub. A co máš dneska v plánu vlastně? Víš, co dneska za den? Dneska? No, 6. června. No, 6. června. to je přece rok od té doby, co jsme se poznali. A jo, málem zapomněla. Ty jsi na to zapomněla? Málem ano. Já proto mám takový překvapení tady. Hele. No. A šampáňo. Jsi nezapomněl. Taký, že ne? Mě opatrně. Neboj. Jsem zkušenej. Vytlačím mimo tu deku. Nevadí. Tak na nás, Eliško. Ne. Tak, a teď si představ, že tady takhle budeme slavit třeba za 50 let. Tak za 50 let už bude mít manželé snad, ne? A bude mít děti. Kolik bys chtěl mít dětí? Asi jedno, nebo spíš dvě. Já teda určitě 2. A velkou svatbu, tak zhruba do 50 lidí. To jo. To by bylo. Vážení svatebčané, dovolte mi vám představit odávajícího primátora města Českých Budějovic, pana inženýra Hinka Másilka. Pane primátore, dovolte, abych vám představila snoubence pana Radka Váňu a slečnu Elišku Cinádrovou, kteří se rozhodli vstoupit do svazku manželského. Vážení snoubenci, je pro mě vzácným potěšením přijmout manželský slib dvou mladých lidí, kteří v sobě našli vzájemnou lásku. Jistě v tento okamžik myslíte na vše, co vás v manželství čeká, na chvíle radosti i strastí.
na naplnění vztahu v dětech. Přeji vám, aby se vám podařilo vychovat děti k lásce, toleranci, úctě ke všem lidem a abyste jim dokázali dát pocit svobody i zodpovědnosti. Všechny tyto prosté věci a mnohem víc budou tvořit váš život, který dnes svým ano spojíte společně. Manželé se domluvili na užívání společného příjmení Váňa, Váňová. A nyní přistoupíme k oficiálnímu udání. Táži se vás, pane Radku Váňo, berete si dobrovolně zde přítomnou slečnu Elišku Cinádrovou? Ano. Děkuji. A nyní se táži vás, slečno Eliško Cinádrová, berete si dobrovolně zde přítomného pana Radka Váňu? Ano. Děkuji. Prohlašuji váš sňatek za právoplatně uzavřený. A nyní si na důkaz lásky vyměňte své smluvní prstínky a dejte si svůj první novomanželský oběd. Štěstí, ať se máte rádi. Jak jste viděli, české svatby nebývají veliké. Co do počtu osob, většinou je zváno přibližně kolem 30 až 50 svatebčanů. Samotné svatební obřady bývají civilní a konají se nejčastěji na radnicích. Žena, nevěsta, v manželství obvykle přejímá příjmení svého muže. Po svatbě manželé v České republice zpravidla začínají žít samostatně, tedy odděleně od svých rodičů. Pořizují si co nejdříve vlastní bydlení a začínají společně hospodařit. A jakou bys chtěla mít svatební hostinu? Takovou to typicky českou, s těma zvykami. No, to já taky. Vždyť víš, jak mám rád českou kuchyni. To vím. Dobrý den, novomanželé, vítám vás v naší restauraci, kde jsme si pro vás připravili svatební menu. A tímto bych vám chtěl do vašeho společného života poblahopřát jenom to nejlepší. No teda. Tak, vážení svatebčané, jako menu jsme si pro vás nachystali toto. Přípitek bude cinzano bianco, předkrm šunková, rolka se šlehačkou a křenem, polévka se bude podávat hovězí vývar s játrovými knedlíčky a nudlemi, hlavní chod svíčková na smetaně s domácím houskovým knedlíkem, šlehačkou a brusinkami a jako sladká tečka dezert jablečný závin se zmrzlinou a šlehačkou. Vypadá dobře. Děkuju. On ti přeje. No, se s ním budeš mít dobře, Eliško. Dobrá? Jo? Jak jste viděli ve videu, po oficiálním obřadě následuje svatební hostina. Zvykem je podávat svatebnímu menu typicky česká jídla a realizovat řadu tradičních svatebních zvyklostí.
Například muži je navlékán chomout, vyjadřující zodpovědnost, kterou na sebe uzavřením sňatku přebírá. Dále se často před novomanželi rozbíjí talíř, jehož střepy představují štěstí, jež si snoubenci musí společnými salemi pozbírat. A nebo je tradicí podávat při hostině manželům jednu polévku s jednou lžící, kterou se následně musí novomanželé vzájemně nakrmit. Jedná se o tradici vyjadřující jednotu a propojenost obou partnerů v dobrém i ve zlém. A myslíš, že se jednou opravdu vezmeme? Tak třeba jednou jo, ale nejdřív bychom měli dostudovat, potom ještě bych ráda někam cestovala, pak jednou. No já to mám stejně, ale víš, jak moc tě miluji. Já vím. Naše video končí krásně a my budeme samozřejmě Elišce a Radkovi přát, aby se jejich sny staly skutečností i v reálném životě. Závěrem však musím zmínit i jednu nepříliš veselou statistiku. I přesto, že jsou v České republice manželství uzavírána z lásky, tak v mnoha případech vztahy nevydrží a často končí rozvody. Podle statistik se bohužel v dnešní době až 40% uzavřených manželství rozvádí. Rozvod manželství, stejně jako sňatek, je oficiálním aktem a probíhá v rámci soudního řízení. Věřím, že jste se u tohoto videa nejen příjemně pobavili, ale dozvěděli i něco zajímavého o české kultuře a budu se těšit zase na viděnou.